Ale přátelé, vítám vás u dalšího svého Tantu okénka. A dnes bych se zamyslel na citáty Mahatma Gandhiho, který řekl: slabí nejsou schopni odpouštět. Schopni odpouštět je doménou silných. A také řekl: oko za oko a svět bude slepý. A to si myslím, že je důležité zamyšlení k tomu uvědomění si, jak neustále jsme v naší společnosti zvyklí si vzájemně neustále rozjíždět nějaké konflikty a nám někdo ublíží a my to, aby jsme odpustili, tak hned vymýšlíme, jak mu to vrátíme, jak mu blížíme zpátky. A to je jednou, jestli formou právníků nebo formou síly nebo jakkoliv jinak. A tohle nikam nevede, protože to vede akorát k nekonečnému ping-pongu, který bude zhoršovat a zhoršovat tu situaci mezi vámi. Proto na našich kurzech učíme, jak čistit podvědomí, protože za mě odpustit, pustit těm, co nám jakkoliv ublížili, je to nejlepší, co můžeme udělat ne jim, ale sami sobě. Tím, že odpustím druhým, už je nemusím nést ve své hlavě, už nemám nepříjemné pocity ve svém podvědomí. A jsem schopen otevřít se tomu novému hezkému, protože sílu své mysli zaměřím pouze na to hezké. Ale když budu neustále přemýšlet nad tím, jak mi někdo ublížil loni, předloni, před 10 lety, tak vlastně neustále věnuju svoji životní energii, svoji pozornost tomu, aby jsem tady nesl tu svou zlobu, zklamání, smutek vůči někomu. Tím, že se vyčistím, tím, že ho pustím, tak najednou se uvolním. Přichází nádherný pocit tady zevnitř, díky kterému se opět po dlouhé době nadechnete. Řešil jsem to také nedávno s jednou známou, která má nekonečné problémy s tuším s lékařskou obcí a tvrdí, že vlastně všichni neustále ubližují, ale nechápe, když se jí snažím vysvětlit, že dokud ona jí neodpustí, tak z ní neustále bude vyzařovat to naštvání a vztek vůči ním. A pokud to z vás vyzařuje, lidi to z vás cítí a jak se k vám chovají na základě toho, že je například podvědomě odmítáte. Takže prvním a nejdůležitějším krokem je zase zpět odpustit. Pokud to neuděláte, tak můžete do nekonečna hrát téhle hry, ale místo, abyste věnovali pozornost tomu žít šťastný život, tomu běhat tady po pláži, tomu zaplavat se prostě v moři, tak budete přemýšlet, jak nejlépe se těm lidem pomstíte. Oni možná už ani dávno neví, že se něco stalo. Kolikrát se stane, že mnohokrát máme pocit, aby to ublížil. A když se bavíme s dvěma stranama, tak pak ta situace je úplně jiná. Já si to uvědomuji, když třeba řeším partnerské situace a třeba čistím oba partnery, jak vlastně každý z nich má vždy svůj úhel pohledu. A ty dva úhly pohledu jsou úplně jiné. Takže když se budeme bavit s lidma, kteří vám ublížili, tak třeba oni to ani tak nevnímají. Třeba prostě jenom neměli svůj den, třeba prostě se k vám zachovali nehezky, protože byli unavení, pak toho mohli litovat. Ale ve finále oni to pustili, ale vy to nesete dál a to nechceme. Takže doporučuju, když máte takové problémy, jít hodně do sebe, čistit a pak si kvantovkou nastavit to, co chcete, takže hezký, harmonický život. Nevěnujte pozornost, nevěnujte energii zbytečnostem, nekonečným válkám. Chcete, aby svět skončil slepý, oko za oko a bude věčně slepý? Já rozhodně ne. Takže já se učím, kdykoliv se mi cokoliv stane, okamžitě odpustit, poděkovat za zkušenost a jít dál, protože nic lepšího ještě nám tady nebylo vymyšleno, než tohle odpuštění a cesta dopředu. Já vám děkuju, že mě posloucháte a proto, abyste byli schopni to našlo zvládnout, nadechněte trošku energie tady z toho moře, podívejte se trošku do vln oceánu a navnímejte tu sílu moře, která do vás říká právě teď. Nahněte tu sílu moře a vydechněte do celého svého života síle odpouštět a žít šťastně, žijete. Mějte se krásně a na viděnou zase příště. Ahoj.